Dámy a pánové, zdravím vás, moje jméno je Korborát, vítám vás u svého prvního videa, nebo videostreamu, nazývejme to jak chceme. Název tady toho videa je Vrátil jsem se z Holandska. Proč jsem se vrátil z Holandska, za jakých okolností, proč se tak dělo, co se tam vlastně všechno stalo, to se vám pokusím vysvětlit teďkon v krátkém videu. Díky nešťastné události, která se stala 27. prosince, při které zemřela naše maminka, jsem se rozhodl, že odjedu do Holandska. V Holandsku jsem měl celkem úspěch, za pouhých 9 měsíců jsem se dostal do laboratoře. Ta pozice se jmenovala Research and Development, co znamená výzkum a vývoj. Bylo to teda v oblasti food industry, takže výzkum a vývoj omáček pro KFC, Domino's Pizza, Dallas Waffles a tak dále. Tohle všechno bylo v pohodě, stihnul jsem se tam i zamilovat, i když to nedopadlo dobře, tomu budu věnovat zase příští video, protože je to celkem funny storka. Ale teďkon se teda pojďme vrátit k tomu, co se teda stalo v tom Holandsku. Já už jsem se nějak ke konci cítil frustrovaně, velice frustrovaně, protože jak jednak byl ten rozchod, jenže to není zas taková závažná věc, aby vás jako donutila odjet, ale měl jsem tu práci, která mě naplňovala, miloval jsem ji, kdo mě zná, ví, že práce, u který něco tvořím, ať už to byl údržbář v crossu, pomocný práce při stavění stagí, mě vždycky naplňovala. Takže já jsem díky tomu, že já tady tu práci miloval, jsem na nějaký rozchod velmi rychle zapomenul. No ale bohužel došlo na to, že firma asi nevydělávala tak, jak měla vydělávat a došlo na propouštění. No a jelikož já byl na temporary kontakt, tak jsem byl mezi prvníma 30. No. V tuhle chvíli, co se přesně začalo dít, přes pracovní agenturu, kterou já byl zaměstnaný, jsem se dostal do té samé firmy, ale na jinou pobočku, ale za výrobní pás. A jelikož já jsem producent, člověk, co rád něco tvoří, něco vytváří, tak bohužel jsem začal být frustrovaný. No a v tu chvíli se za mnou vydává můj velký bro Tom Petr s tím, že natočíme dokument Insulin Passport. Mimo jiné můžete najít první díl na tomhle YouTube kanálu Free State Lincoln. Takže zajděte na tenhle kanál, pusťte si to, další díle na cestě. No takže přijel za mnou teda ten můj velký bro Tom Petr. Říká, hele, mám sklep, mám tam vybavení, pronajímám techniku, když budeš chtít budoucnu, můžeš přijet. Dotočili jsme dokument, Tom odjel do Prahy, já 5 dní na to za ním do sklepa. Tak, tohle je teda ten příběh, proč já jsem se vrátil z Holandska. Ta příčina je tím, že jsem byl frustrovaný, že jsem neměl koule na to v tu chvíli zabrat, jak mi radí můj adoptivní otec neboli manažer životního stylu. Zdravíme Michala S, pozdravte Michala S. Kdo by chtěl poslat své dítě na převýchovu, zavolejte mi, předám kontakt na Michala S. Nicméně, abych se k tomu vrátil. Teďkon co se děje? Sedím ve svém streamovacím studiu ve sklepě a nahrávám tady to video, ale musím vám říct, že se teda do Holandska vracím. Scháním tam bydlení, mám už teda domluvenou nějakou prohlídku, nějaký prohlídky, všechno je v řešení a vracím se teda do Holandska. Proč? Víte, já si myslím tím, že jak jsem se vrátil, se mi sice jakoby nějak ulevilo, ale já jsem si to nechtěl přiznávat, ale je to určitý krok zpět. Ono v podstatě, když se přestěhujete do země, kde jsou ty lidi šťastní, je tam lepší ekonomika, je tam lepší zázemí, jsou tam lepší možnosti, i když jsou občas omezený díky tou pracovní agenturou, tak vás začne dohánět ty frustrace tady v téhle zemi. Takže já jsem se a konto toho rozhodl, že teda začnu streamovat, trošku se věnovat, nazývejme tomu youtuberství, ale já když vidím tu českou scénu, tak trhají mi ty slova se z úst. Každopádně mířím zpátky do Holandska, chtěl bych to stihnout do konce roku. A tady tím videem bych chtěl právě začít éru toho, že, jak bych to řekl, no chtěl bych vlastně začít dokumentovat svůj život, dál skládat hudbu, věnovat se jí a zároveň vám lidem ukázat, že i když se stanou v životě některé věci, jako může být tragická smrt třeba vaší mámy,
nebo prostě nějaká životní frustrace, tak se dá zabrat a s pomocí dobrých kvalitních přátel, manažerů životního stylu a trošku nadhledu vám může zachránit krk, takže tak to je. Tohle je teda první video, sleduj Free State Lincoln, dole jsou odkazy na všechny potřebné sociální sítě, díky kterým vlastně tady sedím a mluvím a lásku.